Čágo, jsem Carlos a vítám vás na Střelnici. Dnešní video bude úplně o něčem jiném. To nejen obsahem, ale i tím formátem. Je to z toho důvodu, že tohle video původně mělo vzniknout jenom pro pár kamarádů, kteří byli zvědaví na novou hračku, kterou jsem si pořídil. Co se tady jedná? Určitě jste už poznali, mám tady před sebou malou pistolku. Ona zas tak malá není, je to perkusní pistole dvouhlavňová vráže 50, takže opravdu 12,7 mm takových důrazných argumentů. Pistole slouží k sebeobraně, z toho důvodu nemá v hlavě žádný vývrt. Je to opravdu pouze na nějakou kontaktní vzdálenost pro případ sebeobrany. Já jsem ji vzal na střelnici, protože jsem chtěl vyzkoušet, jak to vůbec funguje, jaký to má vlastnosti, a střílím tady na vzdálenost kolem 7 metrů odhadem. To, co teď dělám, to si vysvětlíme za chvíli. Vypadá to dost brutálně, mlátit palicí do pistole, něco tam spát. Vypadá to nebezpečně. Ono to tak úplně není, za chviličku se k tomu dostaneme. Tak, teď jste viděli, jaký to dělá šlupky. Opravdu i s těma sluchátkama jsou to rány jak blázen. Co se týče výkonu, tak záleží na prachové náloži a samozřejmě i typu prachu, ale můžete se dostat až na nějakých 700 joulí, což je víc než klasická devítka. Tady můžete vidět, že s tou přesností to opravdu není žádná hitparáda, ale to u tohoto typu zbraně opravdu není potřeba. Je to prostě na sebeobranu, to znamená na nějakou kratší vzdálenost. A takhle to vypadá. Malá, jednoduchá hračka a takhle se to nabíjí. Vezmete si ten černý prach, já jsem dávky dával zhruba po 1,5 gramu, to rozmezí tam od 1 do 2, ale přiznám se, že na 2 gramy jsem neměl úplně koule. Nasypu to do jedné hlavně, radši si tam dám rovnou tu střelu, abych věděl, že to v té hlavní už je a nestalo se mi, že budu mít jednu prázdnou a druhou s dvojnásobnou dávkou. Pak je potřeba ty střely takhle zarazit. Vypadá to hodně brutálně. Jde o to, že ta munice má trošku větší průměr, než je průměr té hlavně, a ona se takzvaně skalibruje. Pak je potřeba ji dobouchat až k tomu prachu. Tak, teď si tam dáme zápalky. To jsou vlastně takové malé kapslíky. Zacvaknete, zajistíte hlaveň a zbraň je nabitá. V tuto chvíli opravdu už to není hračka. A jak vidíte, jsou to pěkné šlupky. Takovýhle zvuk to dělá, když tam nedám prachovou náplň a střílím pouze s těma kapslíkama, zápalkama. Já jsem původně ještě zvažoval, že bych si pořídil místo tady toho takzvanou flobertku, dělají to teď i v devíce, ale tam ta síla, ten výkon té zbraně není úplně takovej, dá se říct řádově, že desetinásobně menší. Takže sice máte výstřelů, ale nevím, jestli jsou to tak přesvědčivý argumenty. A jak je to s legislativou? Jedná se o zbraň kategorie C1. To znamená, nepotřebujete střelný průkaz, ale zbraň podléhá registraci u policie.
To znamená, vy si ji koupíte a pak buď musíte papír donést, nebo pošlete přes datovou schránku a ohlásíte vlastnictví této zbraně. Samozřejmě se pravidla vztahují úplně stejný, jak u jiných zbraní, to znamená skrytý nošení a podobně. No a tím tato rychlovka končí. Pokud byste se chtěli dozvědět víc, dejte mi to do komentáře a určitě se tomu můžeme věnovat ještě v nějakém dalším videu. Mějte se hezky a příště zase z garáže. Zdar.